Milí studenti, v tomto videu se dostáváme k popisu a použití asynchronního RS klopného obvodu. My už víme, že klopný obvod RS může být sestavený mnoha způsoby. V původním patentu Jordana a Ecclese byl sestavený z elektronek, později z tranzistorů, poznali jsme jeho kontaktovou realizaci a také realizaci pomocí logických členů, v našem případě členů NOR. My už nebudeme dále do podstaty toho klopného obvodu, nebudeme vykreslovat jeho vnitřní zapojení, ale budeme jej dále značit pouze blokově. To znamená, jde o jakýsi blok, který má vstupy R, S, výstup Q a v případě potřeby také negovaný výstup Q non. Ten tu obecně být nemusí. Jenom podotýkám, že ne vždy ten klopný obvod musí být pouze hardwareový. Může také být realizovaný softwarově, to znamená jako nějaká část programu a tohoto přístupu se používá například při programování automatů PLC. S těmi se ale setkáte až ve čtvrtém ročníku, toto zde rozebírat nebudeme. Tedy ještě jednou, klopný obvod RS je pro nás tento blok. Podívejme se teď na způsoby jeho popisu. My už víme, že jej nemůžeme popsat pomocí logických funkcí. Zkusme si tedy odpovědět na otázku, jak tento klopný obvod popsat můžeme. Zde existuje několik přístupů. První přístup využívá popisu pomocí tzv. Přechodových diagramů. Přechodové diagramy jsou grafické diagramy, obrázky, které vlastně popisují možné stavy toho obvodu a podmínky přechodu mezi nimi. Takže já si vezmu například červenou tužku a červenými kolečky budu značit možné stavy obvodu. A vyjděte z předchozí tabulky, z předchozího výkladu a vynechte hazardní stav, kde by tedy na přímém i negovaném výstupu byly nuly. To jsme řekli, že je pro nás v tuto chvíli nepřijatelné. Pak nám zbývají pouze dva možné stavy, a sice stav, kdy na přímém výstupu je nula, na negovaném výstupu jednotka a stav obrácený, kdy je na přímém výstupu jednotka a na negovaném výstupu nula. Žádné jiné možné stavy nemáme. A nyní vezměme modrou barvu a zkusme napsat podmínky přechodu mezi těmi stavy. Takže předpokládejme například, že na stav na výstup Q dáme žárovku a ta by v tuto chvíli byla zhasnutá. Ta žárovka zůstává zhasnutá, to znamená obvod zůstává v tomto stavu, pokud je v takzvaném paměťovém režimu. A pokud si, milí studenti, správně vzpomínáte, tak paměťový režim znamená, že na vstupu R i na vstupu S jsou z nuly. A my tuto situaci budeme znázorňovat takovýmto ouškem. Ono to v podstatě odpovídá, vrací se do původního stavu, my bychom spíše řekli, zůstává v původním stavu. Takže podmínkou, aby ten obvod zůstával v tomto stavu, je R rovno 0 a zároveň S rovno 0. To je jeho paměťový režim. Je-li obvod ve stavu opačném, to znamená má-li na přímém výstupu jednotku na negovaném nulu, no tak opět zůstává v tom původním stavu, je-li v paměťovém režimu, tedy R rovno 0 a zároveň S rovno 0. Já zde už z praktických důvodů nepíšu zároveň, samozřejmě musíte chápat, že obě tyto podmínky R rovno a S nula, R rovno 0 a S rovno 0 jsou splněné zároveň. Takže tato ouška vlastně značí paměťové režimy a říkají, že za těchto podmínek obvod zůstává v tom původním stavu. Podívejme se na další, a to je například podmínka přechodu mezi stavem Q rovno 0 a Q rovno 1. Tady, když se vrátíte zpátky, tak vlastně přijdete na to, že obvod přechází z tohoto stavu do tohoto, pokud dáte na
vstup R nulu a na vstup S jedničku. Pokud budete chtět přejít obráceně, to znamená ten klopný obvod překlopit ze stavu 1 nula do stavu 0 1, tak si opět vemte tu předchozí tabulku, koukněte do ní a přijdete na to, že zde je tento přechod podmíněný jedničkou na vstupu R a nulou na vstupu S. Tak, všimněte si, že nikde v těchto přechodových diagramech nemám R rovno 1 a zároveň S rovno 1, protože vím, že to je pro klopný obvod stav hazardní a tomu se snažím vyhnout. Tak, tento způsob popisu je možný, ale ne vždy je úplně šikovný. Ten je vhodný hlavně pro matematiku, ale pro nás jako pro techniky existuje ještě další způsob a ten vychází z takzvaných časových diagramů. Časové diagramy si můžeme představit jako jakési oscilogramy těch veličin, které máme na vstupech a případně a na výstupe. Tady to slovo oscilogram bych dal do úvozovky, protože my vlastně neoscilografujeme žádný analogový signál, ale logický signál. To znamená, tady budou pouze dva možné stavy, nula reprezentovaná nízkým napětím a jednička reprezentovaná vysokým napětím. Čili naše oscilogramy přejdou v jakési obdélníkové impulzní průběhy. Tak, ale vrhněme se do nich. Předpokládejme, že máme náš RS klopný obvod a v tuto chvíli jsme připojili na páji. Tady se asi zeptáte, co bude na jeho výstupu. Otázka je to naprosto správná, ale musíme si uvědomit, že záleží teď na konstrukci toho obvodu. Ten obvod se ve své podstatě překlopí náhodně podle své vnitřní nesymetrie. Vzpomeňte si, milí studenti, když jsem vám říkal v prvním pololetí, že v registrech mikrořadiče jsou po zapnutí náhodné hodnoty. To právě vyplývá z podstaty těch klopných obvodů. Samozřejmě ty klopné obvody můžeme nějak záměrně konstrukčně upravit, tu nesymetrii tam můžeme nějakým způsobem vnést, a můžeme tak zaručit, že ten klopný obvod se překlopí buď do logické nuly, nebo do logické jednotky. Já bych se těmto konstrukčním úpravám vyhnul a předpokládal bych, že jsme ten obvod například vyresetovali, tedy vynulovali a dejme tomu, že hned po zapnutí bude na jeho přímém výstupu 0 a na vstupy R a S také pošleme 0. To znamená, naše oscilogramy zpočátku vypadají takto. Všude máme samé 0 a pro jednoduchost negovaný výstup Q zde nekreslí. Tak, můžeme si také představit, že žárovka připojená na přímý výstup Q je zhasnutá. Podívejme se, co musíme udělat, abychom tu žárovku rozsvítili, respektive abychom ten výstup Q dostali do jednotky. No, tak to vyčteme z těch přechodových diagramů. Sem vede jediná cesta, a sice R rovno 0 a S rovno 1, takže já pokračuji dále, reset nechávám v nule a v tomto okamžiku vstup S nastavuji do jednotky. A všimněte si, milí studenti, že právě v tomto okamžiku se bude i výstup nastavovat do jednotky. Přímý výstup Q je zde 1. Tak. A položme si další otázku, co se stane, když ten vstup S vrátím zpátky do nuly. No tak už asi odpověď znáte, to je to naše ouško. R rovno 0 a S rovno 0 znamená paměťový režim toho obvodu. Obvod si tedy pamatuje poslední zapsanou hodnotu a určitě uhodnete, že přímý výstup Q bude zůstávat v logické jedničce. Tady je právě schovaná ta paměťová činnost toho obvodu. Tedy, kdyby na přímém výstupu Q byla žárovka, zde by bylo tlačítko, tak já jsem vlastně jenom ťuknul do tlačítka a tímto impulzem jsem žárovku rozsvítil a žárovka zůstává svítit, protože v předešle svítila.
Podívejme se na to, jak žárovku zhasneme. Čili jaká cesta povede sem do stavu Q rovno 0. Tak cesta je opět jedna jediná, přivést logickou jedničku na reset a na set pochopitelně 0. Takže jdeme naše časové diagramy doplnit. Zde přivádíme logickou jednotku na reset a přesně v tomto okamžiku nám žárovka zhasíná a zůstává dále zhasnutá. Určitě uhodnete, že ta žárovka zůstane zhasnutá i v této době. Proč? Protože zde máme R rovno 0 a S rovno 0 a to je paměťový režim našeho obvodu a obvod si pamatuje, že žárovka byla naposledy zhasnutá, proto zde zhasnutou zůstává. Tyto časové diagramy jsou poměrně názorné a nám jako technikům jsou blízké. A odsud už určitě uhodneme použití tohoto klopného obvodu. No, je to skutečně dvoutlačítkové ovládání nějakého spotřebiče. My si můžeme představit, že na ten vstup R dáme tlačítko stop, na vstup S dáme tlačítko start, na přímý výstup Q zapojíme spotřebič a negovaný výstup v tuto chvíli nepotřebujeme. Já ťuknu na tlačítko start, to znamená, přivedu krátký jednotkový impuls na set, spotřebič se zapíná a zůstává zapnutý i po uvolnění tlačítka. Ťuknu na tlačítko stop, což je tedy vlastně krátká jednička na vstupu R, a spotřebič se vypíná a zůstává vypnutý i po uvolnění toho resetovacího tlačítka. Určitě jste toto ovládání někde viděli, používá se u řady pohonů, strojů a podobně. A možná jste si ho mnozí i vyzkoušeli. Tak, známe už tedy použití toho RS klopného obvodu a předpokládám, že chápeme i jeho paměťovou činnost. Vidíme, že vlastně ve stavu 0,0 zůstává ta naposledy zapsaná informace, to znamená, pokud žárovka svítila, zůstává svítit, pokud žárovka byla zhasnutá, zůstává zhasnutá. Tak, všimněte si, že obvod je asynchron. Tady můžeme vlastně říct, že změna toho výstupu nastává bezprostředně po změně těch vstupů. Já jsem vám modrými linkami naznačil, že vlastně výstup se nastavuje buď do jedničky nebo do nuly bezprostředně po příchodu této hrany. Tím se opravdu ten obvod výrazně liší od obvodů synchronních, kde, jak už víte, tak ten samotný zápis je řízený dalším takzvaným hodinovým signálem. To znamená toto, co zde vidíte z těch časových diagramů, bezprostřední změna výstupu po nějaké změně vstupů, což jsou ty modré linky, svědčí o asynchronním chování tohoto obvodu. Tak, milí studenti, jdeme dál. My víme, že tedy klopný obvod představuje dvoutlačítkové ovládání spotřebiče. Já to můžu velmi zjednodušeně nakreslit takto. Je to schéma, které vlastně kombinuje liniový diagram s tím blokem RS. Takže tady máte vstup S, tady máte vstup R, já jsem to zde prohodil, toto je tlačítko start, toto je tlačítko stop. Zde na výstupu Q máte spotřebič, byla by zde cívka stykače, nicméně my zůstaneme u naší žárovky. Toto liniové schéma budete kreslit ve vyšších ročnících při programování těch automatů. Tak, asi jste pochopili činnost a jdeme v tuto chvíli na další problém. My jsme řekli, že stav 1,1 na vstupech je stavem hazardním. Jenomže já s tímto stavem v mnoha případech musím počítat a musím ho nějakým způsobem pořešit.
Představme si situaci. Zde máme nějaký spotřebič, který je ovládaný zeleným tlačítkem start, červeným tlačítkem stop. A k tomuto ovládání přišla moje malá roční dcerka. Určitě jí napadlo, co se stane, když zmačknu start a stop zároveň. A ona to vyzkouší. A já chci, aby ten pohon, který je vlastně ovládaný tím RS klopným obvodem, se choval nějak definovaně. To znamená, z hlediska bezpečnosti dám asi přednost tomu, aby se nerozeběl. Jinými slovy, nekvalifikovaná obsluha, která zkouší mačkat náhodně tlačítka, nemá tento pohon ovládaný tím RS klopným obvodem spustit. Jenomže my víme, že ten stav 1.1 je stavem hazardním a klasický obvod na něj reaguje nedefinovaně. Z tohoto důvodu zavádíme takzvané prioritní klopné obvody. Co to znamená? Odpověď je velmi jednoduchá. Jednomu tlačítku dáme větší váhu. To znamená, jestliže já zmačknu start a stop zároveň, tak samozřejmě ta žárovka nemůže být zároveň vypnutá a rozsvícená. Ale jedna z těch podmínek bude mít větší váhu. Buď tedy start, čili S, anebo stop, tedy R, reset. Odsud už asi tušíme, že budou existovat dvě priority. Priorita R a priorita S. V praxi většinou používáme prioritu R, a to, jak už jsem nastínil, z bezpečnostních důvodů. Zkrátka chceme, aby pohon byl při tomto hazardním stavu raději vypnutý než zapnutý. Nicméně ukážeme si obě priority. Priorita R a tady bude priorita S. Tak, a zkusme si teďko přepsat naše pravdivostní tabulky. A tentokrát respektujme i ten takzvaný hazardní stav. My už uvidíme, že on hazardním nebude. Já je pouze oproti minulému videu trošku upravím. Budu předpokládat, že klopný obvod má jediný přímý výstup Q. Jeho vstupy jsou opět R a S a na těch vstupech můžu mít 4 možné kombinace. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. A tento prioritní klopný obvod se chová v podstatě na těchto třech horních řádkách jako ten klasický bezprioritní. To znamená, jednička na setu ho překlopí do jedničky na výstupu, jednička na resetu výstup nuluje a pokud máme na obou vstupech nuly, tak obvod je v paměťovém režimu. My to už nebudeme znázorňovat těmi nešikovnými dvěma možnostmi, jako jsme dělali předešle. To bylo skutečně pouze pro výklad. My sem napíšeme symbol, který se používá v literatuře. Já sem napíšu Q n-1. To k n-1 má význam předchozího stavu. To znamená, jestliže toto označím Qn a toto Qn-1, tak vlastně to Qn-1 můžu číst, jako by zůstává v předchozím stavu. Ono to trošinku souvisí s těmi časovými diagramy. Kdybyste si totiž očíslovali tyto úseky, tak vlastně uvidíte, že například toto by bylo 1, toto by bylo 2, tak například Q2 je rovno Q1. Jo? Čili to má vlastně to n-1 má význam předchozího stavu, je to pouze dohodnutá forma značení. Pokud vám nevyhovuje, tak si do té tabulky klidně napište předchozí stav. A nyní přicházíme k té prioritě. Je-li klopný obvod s prioritou R, tak vlastně ta podmínka reset je při stisknutí obou tlačítek silnější a obvod se bude nulovat. To znamená, že ten čtvrtý řádek jakoby je totožný s tím řádkem třetím. Vidíte? Podmínka reset je zde silnější, to znamená obvod svůj výstup nuluje.
No a naprosto podobně můžeme napsat také tabulku pro prioritu C. Jenom pro zajímavost dodávám, že tyto klopné obvody se označují někdy v literatuře také jako SR. Takže zde máme opět vstupy RS, zde máme výstup Q, já budu psát raději QN a podíváme se na jeho chování. Takže stavy na vstupech jsou opět stejné. Zde máme nám známý paměťový režim, takže zde doplníme Qn-1. Jednička na setu nastavuje výstup do jedničky, jednička na resetu jej nuluje. Ale je-li obvod s prioritou set, tak při stisknutí obou tlačítek je ta podmínka set silnější. To znamená, obvod se bude chovat, jako by vlastně byl reset 0 a set 1, to znamená, bude se nastavovat do jedničky. Milí studenti, vidíte, že vlastně zavedení priority do těch klopných obvodů odstranilo jejich hazardní stav. No a zbývá nám poslední, protože tyto obvody jsou poměrně používané, zvlášť tedy v pohonech a elektrických zařízeních, tak si nakreslit jejich kontaktové schéma. Takže něco podobného sice budete programovat do toho PLC automatu, ale já to v tuto chvíli vymažu a ve zbytku času nakonec tedy ještě zmíníme kontaktovou realizaci RS a SR klopného obvodu s prioritou. Tak, RS klopný obvod jsme zde poznali, ten jste měli v úvodním příkladu a ten vypadá takto. Takže toto je tlačítko S, toto je tlačítko R, zde je přídržný kontakt Q a zde je samozřejmě i výstup Q, opět raději kreslím žárovku, protože tu si každý umí představit. Takže zde se přesvědčte, že jde o prioritní RS obvod. Představte si, že zmačknete S a R zároveň a žárovka je rozepnutá, čili nesvítí a jde tedy o obvod typu RS. Kdybyste přepojili přídržný kontakt a zapojili jej takto, zde byste nechali tlačítko S, zde by byla ta žárovka a přídržný kontakt byste dali do série s tlačítkem reset, které je obrácené, tak půjde o klopný obvod typu SR, tedy obvod s prioritou set. Milí studenti, pokud máte zájem, můžete si napsat funkce popisující tyto obvody. Znovu zdůrazňuji, jde o matematiku a jde o logické funkce. Jde o logické rovnice, nikoli funkce. Tak, myslím, že tento příklad jsem vám ukázal v úvodním videu. Můžeme se podívat na ten obvod SR. Podíváme se, zdali jste uvažovali správně. Takže žárovka je Q a zde platí, že Q se rovná S plus, omlouvám se, zde mám mít reset samozřejmě, S plus Q krát R non. Tak. Opět vidíte, že jde o jakousi rovnici, nikoli funkci. Závorku zde můžeme odstranit. A milí studenti, v tuto chvíli je to asi všechno. Pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.